Babi, můžeš nám vyprávět svoji pohádku? Jo. Ráda, pojďte, děti. 1, 2, 3. Žili byli... Haló? Kde je babička? Ale já bez pohádky neusnu. 3 přísady. Ani o jednu víc, ani o jednu míň. Malou kočičku, obludné zvíře, pestrý pták. 1, 2, 3. Hej, jo! Děkuju, broučku. Tvoje vyprávění mi vrátilo radost.